Kurňa, hysterka. Do prdele. To je v čoudu, já nemám zase nic, ty vole. Chcípni, babo. Čau, lidi, tady je Tno, já vás vítám u dalšího pokračování ze hry 7 Days to Die. Tak, psali jste, abych natočil i noc, ale noc byla maximálně klidná. Vůbec nic se nedělo. Tak já jdu co to bylo? Jsou žáby, prostě. Jsou žáby normálně, no to je jedno. Noc byla maximálně klidná, takže jsem ji ani netočil. Rozmontoval jsem si tady pár těch světel. A to je asi tak celý a teď bych se chtěl rád vrátit a zase dokončit ten náš domeček. Hlavně najít nějaký ty péra z gauče, protože tady absolutně jsem jak bez ruky, když jsme sem šli. Tak, super, nasklepané, já potřebuji najít nějaký ty, hlavně tady není žádný čoko blázninej. Ne, prostě, když budu chtít, tak tady prostě nic teďka nebude. Jak to kácí, dáme si do ruky tohle, abych měl aspoň nějakou tu, nějakou malou zbraň. A tady prostě nevidím, já si je snad fakt označím všechny místa, kde jsou. Že pak to hledat, to je pekelné. Ne, prostě ne, tyjo. I kdybych se stavil na hlavu, tak prostě nic. No nic, dojdeme domů v klidu. A jdem do nějakého baru. Koton. A je jenom koton, kde jsme ještě nebyli. Pane bože, dej mi jich aspoň 30, nebo něco takového, ať můžu trošku fungovat. Bylo fakt napitel, hrozně moc trávy tady. Půjdu do tohletoho žlutýho. Jak jste koukali. Kluci z Pumpintu vydali nový video, co bude v 16. Další věc, která se tam bude stavět, bude generátor, který vám bude generovat elektriku. To bude zase hledání součástek a tak. Ale co se mi nelíbí, jak tam jsou natáhnuty ty dráty. Ty by měly jakoby skovat. No, bude to čím dál zajímavější. Grafika vypadá zase o něco kousíček líp. Budou i natírat jakoby stěny. Nepronásleduje mě nikdo, nepronásleduje. Jo, aha, ale já jsem úplně kompletně plný. Jo, já jsem se tam v noci hrál s lukama, že se taky spojím v tom. Se tady můžu těšit. Tečem na to, doskledíme tohleto, co tady je. Jdeme domů. A že půjdu i natírat jakoby stěny, takže další jakoby věc navíc. No prdele, tady fakt není ani jedno péro z ptáka. Ani pták tady není. Kdybych byl hnízdo, kde bych byl? Kdybych byl hnízdo, tak bych vůbec na téhle mapě nebyl, protože tady jsou strašidelní zombíci. Ach jo. Máme už nějaký dřívka. Máme, mohli jsme jeden strom pokácet, ať to tady nevadí. Hodíme ho hezky dolů. Tak se číhneme, co je potřeba udělat. Ona už mě to nebaví sekat. Hrozně unavená je. Jo, tu rampu jsem si chtěl udělat, jsem nelezu, hele. Jo, výborně, 8. Super, aspoň něco, tak mi je vyrob, prosím. Vyrob mi aspoň 15, jich budu mít celkem. Co tady, tady byli nějaký kluci v noci v nás? Já to nechci opravovat, já chci zabít toho pána, co tady spinká. Takže jsme plný. Děláme si tady tu rampu. Ale nejdřív si pospojíme ty luky. Jestli se dostaneme na nějakou lepší úroveň. Takže pojdeme spojovat. 265, moc to není. Ale mohli bychom se dostat na nějaký ten zelený. Výborně. 301, výbor. A takhle bychom se mohli úplně dohýlovat na maximum. Máme ještě u sebe nějaký ten, že by nám je zatím dělal a se tady spojoval. My jsme si udělali 500 luk. Kdo jste viděl, tak jsem hrál na tom. Na serveru měl jsem ten crossbow, ale já nevím, je ten crossbow nějak. On se s tím blbě střílí. Já se prostě střílí líp s tímhle.
Kdybych možná spojil dva zelený dohromady, tak to bude možná rychlejší ještě. A tím si moc nepomůžu. Uděláme si teda 400, když tak večer dodělám si sám. Ani vás s tímhle tím tuhle ruletou tady nezdržuju. 186 a takhle jednoduše se to dá upgradenout. I když vlastně vy když pak o něj přijdete, tak budete mít jenom tuhle tu nejnižší úroveň, co tady naskakuje, 410. Na nebo si ji doděláme už do 500. Luk v 500 má málo kdo. Sice do něj nemáme žádný péra, ale je úplně v cajku. To se nějak poddá. 461, okolik to je zhruba o 20. No, jak už to budeme mít. Kurde, už mám z toho, úplně jsem z toho vyspeedovaný, vůbec nevím, co dělám. To už asi zruš. Nestačit. 500. 500 už nejde upgradenout. Co? Ty, on to tam ani nechce dát. No nic, ještě si tady doděláme tyhle ty, když to tady je. Budeme mít 300, myslím, tady skovaný výbor. Tak, 500 luk. Tak. Tady nám to hoří, tamhle to hoří, tady se nám něco dodělalo. Jo, tady máme nějaký konkrétky. Tak to doboucháme. Ať pokračujeme v té naší stavbičce. No, my zase nemáme vůbec nic, protože já jsem tady v noci nebyl. To pak si doděláme, co bychom mohli vyhodit, co nepotřebujeme. Já s tím asi všechno. Budu potřebovat dojít nikam na budry, ale pak si postavíme tu zahrádku, už to slibuju asi 1000 let. Tady nám to nehoří, tak aspoň využijeme toto. Tohle jsem tam našel, máme ty dva pěkný reflektory. Surna, to je těžký slovo. My jsme pak taky nikam si se mohli prknout. Není na to chodit na ponku, to mě hrozně baví. Tak. Jen prdneme taky takhle šikmo. Super, ty nám tady budou dělat shine. Budou je oslepovat. No a já si chci udělat rampičku. Cobblestoneovou nebo normální. Uděláme si normální. Krab, krab. Kolik budeme potřebovat? Jich 10 určitě bych to viděl. Tady to potom zavřeme. Sem dáme jeden spike. I když možná jestli se těch spikeů nezbavit. Ale já jsem šáhnu do bedínky, super. Dáme si sem tyhle spiky, a pak už to tady budeme skákat, tak je nepotřebujeme. A potřebovali jsme tady trošku odkopat, ale koukám. My jsme se dostali na úroveň tamhle toho. Možná by to chtělo i zalejt tady. Tady vidíte, jak jsme to dělali prostě narychlo. Dali jsme to do stejné výšky, já jsem je chtěl mít takhle dole, že jo. Máme nějakou sekerku. Nemám, jak si uděláme starou dobrou axovačku. Tohle pak musíme taky někde opravit. Potřebuji tohle zničit. Abych tam prdnul ty železa radši. Kolik jich máme? 35. Kurňa, nebere to krumpáč rychlejc. Zkoušíme. 104. Ne, to určitě nebere. Já hodím pryč zatím tyhle ty dvě řady. To bude stačit. Tak, jeden, dva, výborně, opatrně musíme jít pryč, nepíchnout se. Tady to asi taky odkopneme.
Já radši bych to dal takhle pod to. Nespadne to nebo jo? Aby to tam bylo připravené, jestli tyhle ty nahoře zničej. Kde to? Super čuper bomba. Tady bych to taky možná, kdybychom se tam trefili tou lopatičkou. To je hlíny. To je moc pěstovat pak tamhle vzadu. Já jsem nízko, to už jsem moc nízko. Tak a tadyhle je takový malej, koukám, terénní debilovina. Daj, to jsem nechtěl, takhle. Tak a tenhle malinkatý brutální kousíček, máme to komplet, nemůže mít stavět rampu. Super, hele, tadyhle to nějak úplně vyžrali, koukám. Má se tam nějak dostat? Si dá přes tenhle ten nesmysl. Tak, zase to máme trošku pojištěný, ale to bylo ubejvá. Jsem myslel, kolik toho nemám. Tam už se nedošáhnu. A pozor. Výborně. Tak já vždycky, když budu utíkat, tak tady by to chtělo někde postavit tu rampu. Kolik jsem říkal, že skočí? Skočí tyhle ty tři, budem doufat, že jo. Umístil to tam? Neumístil. Ne, tohle to je rovina, tak ještě a ještě. Máme to radši z jednoho jenom. Z jednoho dřeva. Kdyby náhodou. Mám ty kolmice. Mám je. Takhle. Toto takhle. Takhle. Ty, to bude dlouhá rampa. Je vystužíme. A sakra, špatně. Je to sebrat, je. Tak, první to tam. Také poběžíme. Rozeběhneme a skočíme. No, chtělo to jeden dál. Takhle to přeskočí ty zombíci, bych řekl. No, uvidíme. A je tady perfektní skokánek na motorku, jsme mohli přiletět možná celý barák. Můžeme pak vyzkoušet, až ji budeme mít. A nejdřív potřebujeme sehnat recept. Dobře nám to tady visí na výšce. To je samá navážka, na navážce nikdy nestavte. Co je nám dřevo? Jak jsem myslel. Co je ti pekelný horko, co máš na sobě? Nemáš na sebe skoro nic? Máš tuhle tu bundičku jenom. Pryč tráva. Super. Ale to bych chtěl si odkopat, aby mi tady nevadí. Hele, hnízdo. Jsme to moc neodkopali teda, ale je to rozbitý. Tak je všemu prázdný. Skočíme vyrobit. Ty vole, jsem prdeli. No tak zase lehký to není, možná jsme to postavili dobře. Aha. Tak to bude hodně velká prdel, jsem tam skáká. Tak když se mi to na poprvé povedlo úplně bez problémů. To neumí skákat s tím. Já se tady vyplejtám všechny fáče. To neumí skákat s tím. Ja, dobrá, super. Ty já už vidím, jak budu utíkat a nevyjde mi to. Máme si čajíčky.
Máme si painkillerky, nás to dohýluje. Normální voda. Tak. Super. Co tady máme na vyhození, co nepotřebujeme? Ale magnumka, nějaký party asi na to nemám. Tu chemickou laboratoř jsem si chtěl pak umístit dole. Kam dáváme ty mechanické party, ty jsou tady. Elektrický, mechanický. Tohleto. Dirty, co my nemáme, cement, máme tady písek nějaký míchačce? Máme. Tak mixuj. Tady to rozdělíme. Tak, já jsem si chtěl udělat, ale... se dělá zase v tomhle stolíku, jo? Dobře. Tak to uděláme ve stolíku. Krav. Tuhle stouvelku, ty si nám tady vyrobí. Nový pickups asi nepotřebujeme zatím. Ne zatím, nebo si zlepšíme ho, tak uvidíme, jaký to udělá. Tak, já to nepřeskočím, tam napíchnu. Jo, naspátek je to celkem v pohodě. Já se jdu podívat dál, někde potřebuju najít fakt ty hnízda už. Máme tak krásný luk. A nebo se dojít podívat do té vojenské základny. Ne, to taky nebyly hnízda. To asi nazbírám, když jsme tady. Člověk nikdy neví, jestli to bude hodit. Aby mi to hodit nad hlavou, kdyby se nezlobil, když si nevidím ho. Tamhle letí. A tady jdu dotěžit ty kameny, ať máme zase nějaký... nějaký budra železo. Nebo rudu železa vlastně, to není normální železíčko. Tak super, mizíme domů, tady ještě nějaký malý balíček, ale volejíček. Kde se dáme něco hodit, když tak víme, že vzadu je pět volejíčků, hele, schovaný hnízdo. S vajíčkem jedním, Tak to dáme místo tohle, tohle skravnem. Tam stejně nebude místo na to nikam to dát. Jasně, už pípá. Tady zabijeme Pepíka. Ty vole, já mám tak málo šípů, že... Bolí tě to, veď? To já tímhle vůbec nebudu bojovat. Ani u sebe nemá krásnýho. Tohle si vemem, tohle si taky vemem, hele, dvě hnízda. 22, 10, super bomba. Rovnou mi jedej dělej. Neviděl jsem tady něco? Ne, neviděl. Všechno poloprázdný. Pojď sem. Blbeček. Tyjo, ten vydrží, já v tomhle vůbec nemám žádnou sílu, koukám. Tohle to je jinačí maso hnedka. To je další prasátko, a super. Vajíčko. Radši bych byl zapírkaný za ty vejce. Víme do sebe painkillera, máme, máme. Ha, super. 7. A nemám zase volný místo na to. Vyhodíme kotony, ty si nazbíráme vždycky. Ty nejsou tak důležitý. A
Skovaný tvírka, bomba. Hnedka mi tam dej dělat další 10. Ale za barákem máme, musíme si to zapamatovat. Mám, že to... Au, teď jsem se popíchal ještě o tohle. Fuj, tak to bylo o kousíček. Tak, já to tady... Zadělám to, oni to dokážou, nebo ne? To tady radši takhle nějak... Tohle ne. Tohle dej taky pryč. Tak, co my tady máme namícháno? Dalších 92. Tak jdem opravovat. Tohle je hotový. Nemám ještě tyhle spotky vůbec. Jsme na mizině. Tohle bude potom, ale jelen. Kde jsem ho viděl? Vyšel jelen prostě. Ano. Trefím ho tady odsaď? No, asi jo, ale... Ty krásu. Ne, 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 tenhle ne. Opravit. Tak, já to tam budu dát míchat zase. Já nemám žádný písek taky. Děláme kolik? 500 písku? A ne, proč to nejde označit? Výborně. Máme tady v tom vůbec nějaký ten. Jo, těch máme hodně ještě, tak to by bylo na pohodu, tohle vypni. To tady zbytečně nehoří, tady by se nám měly dodělat ty nástroje. Sekerka se nám udělala, tak tohle skrabnem. Tady máme skovaný luk. Ale taky skrabnem, to nepotřebujeme, takhle si to sem hezky naskládáme, ty nové věci. Taky skrabni. Tak, máme něco namíchaného. Máme. Konkrétně se nám tady bude dělat dalších 110. Máme v tomhle nějaký kamen. Stone je tady na 0. Takže tady to bych chtěl dát pálit jako. Tak, naložíme, naložíme. Jak jsme na to s hladem. To potřebujeme, tak si něco upečem. Hned to prskneme do sebe. Mohli jsme si tady udělat i ty čaje. Jedno vajíčko. Slaninka. Se to zapijem. Potřebujeme staminu aspoň na 100 zase. Ty dvě blbý smrti. Tak, tohle jsme měli komplet. Dopapáme se masíkem. A ještě jedno. Ne, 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 jsem to udělal špatně. Devadesátsedmička, tady se udělají čaje. To zatím v poho, tady se něco umíchalo. Nemáme žádný kameny. Kolik je? 17, musíme skočit, už se nám tady udělal tenhle ten krumpáč, minutu 40. Ach jo, to je doba. Myslím, že písku budeme mít zatím dost. Tady se nám domixuje další konkrét. Si dáme tyhle ty stavební materiály. Kolik tady potřebuji čekat? Minuty 13, sakra, to je doba. Co máme tady dole? Položíme se sem tohle. Oblíkneme ji do hazmaťáků, to by mohlo vypadat zajímavě. Bych možná si dole mohl hodit tu chemickou laboratoř. Už to tam mám připravený. Tak kde schovaná? To je schovaná tady. Krás tady uhlího. Tak, přitopíme trošku. Vedle a dolů tu laboratoř.
Tak vypnem to. Kurňa, tady to máme ale špatně, tak jsem si udělal díru. Taky, kdyby jsme jí prdli jakoby semle, kdyby byla na té díře, to nikdo neviděl. No to budeme rozšiřovat nějak nebo ne? Ty jo, ono je to obrovský jak blázen. Ulala, no tak to zatím necháme, až to budeme mít teda větší. Na to peču, to tady musím víc v noci rozšířit, aspoň potěžím nějaký kamen. Dobře, tak to vracíme. Tak, kde jsme ji vzali? To jsme vzali tady, že jo, třeba. Devět. Tak, bomba. Můžeme vypnout. Tady by to mělo být snad už hotový. Zkusíme spojit, jestli nám to dá. Zkusíme spojit, jestli nám to dá něco víc. Proč to tam nechce dát? Tak. O jeden, no. No nic, už jsem to na to zmáčknul, jsem si radši měl nechat tam ten jeden dodělat a bylo by to v pohodě. Tak, já doběhnu na další budr. Myslím, že byly... A všechno tadyhle jsou dole. A tady nám vyrostla už pěkně ta juka na naší zahrádce dolní. Kávu tady máme, super, tak to si sklidím rovnou. Chtěl by to tady možná ale je zase zasadit. Nějaký kavčo nám zbyde na doma. Jo, šup, sázej. Tady je prostě místo, já to tady vidím. Potřebujeme hodně kafe, protože budeme kopat po nocích, v pěcích nechám. A dej mi ten krumpáč. Potěžíme pár kamínků, než bude tma. Já si pak zase zalezu dolů do jeskyně. Mám to musím nějak zvětšit. Ještě nepotřebujeme světílko. Tak dáme asi tyhle dva kameny jenom dolů, abych měl něco u sebe. Mohl jsem to ještě tam domixovat. Super. Nebo tady někde nějaký hnízdo. Ještě se podíváme do tohle, jestli se tady něco neobnovilo, neobnovilo. Tak můžeme jít v klidu domů. Vám, že tam skočím teďka. Zase tady vymyslel takovou kokotinu. Kolik to seká? 34. Dáme jeden dole, to tady nevadí. Tak, super. Dáme si radši trochu staminy, aby jsme byli připraveni na skok. Super. 150, co si bereme? Tohle, dej mi míchat. Dalších 99. Tak, tady ten spodek ještě. To je hotový. Tyhle dva. Doufám, že aspoň ty kompletní doležky zvládnu. Nezvládnu, tyjo. Kolik nám jich chybí ještě?
Hodně, ještě mraky nám to chybí. 22, to je na 2 zatím, to je slabota. Tohle se můžeme vrátit. Kofíčko si uděláme na večír. Kukuřici zatím necháme a všechny tyhle ty nesmysly. Tak, tady můžeme dát tavit. Ten mi dělej ten. Co já to potřebuji, jak se to jmenuje? Cement. Tady mi dělej ze zbytku cement. Tak, kafe bychom měli, tady jsme něco dělali ještě, tady máme skovaný jeden luk, jeden kamen, koukám zbytečně. Tohle si vemu. Jsme tady mohli tohle si opravit. Super. Ještě to jde. To už víc nejde. Zavřem tenhle. Ne, to už potřebujeme taky jenom to železíčko. Ten spacák bychom si mohli hodit dolů. Ten si tam položíme ještě teďka. To je jedno, teďka to nikam práskneme. Jedno, kde budeme spát. Tak, to jsme měli znova položený. Dej mi ještě 4, ať to máme celý číslo, můžeme jich udělat 9. No vlastně míň. Kurňa, hysterka. Do prdele. To je v čoudu, já nemám zase nic, ty vole. Chcípni, babo. Je mrtvá nebo ne? Už jo? Jsem za kolik ji přilákala. Jsem dobrý, Jeliman. Tak, vracečka. Chcípněte všichni. Přestala se nedá střílet, tady musíme pak nějak jinak vyřešit. Jdeme dolů. Chcípni, princezno. Tak, to jsme měli u sebe. Si dělá srandu, ne? Kde je? Kde zase je? Tady. No daj, pořád bude volat sem. Další, tady jsou 3 snad. Kde zase je? Tady je, tady je. Kolik ještě jich jde? Buď to tady nechám, budu doufat, že to nerozmlátěj. Jsou divoký. Musíme jít dolů, tady vlastně se střílí blbě. Chcípněte, hoši. A to zase udělám. Do prdele. No já je netrefím.
máte u sebe? Utejpovačky. Taky jídla. Zase jídla. Nic, nic. Stříbro, to nikdo nepotřebuje, mohli jsme to skravnout po generálku. Dobrý lidi, a já na to peču, a já jdu dolů prostě, a tam si jdu kopat v klidu, se tam skovám. Já potřebuji ale kafe ještě si vzít. Tohle to vypnem, vemu si dolů kavčo. Tak jo. Tak jo, díky, že jste se dívali, já to tady zavřu radši, když jsem někdo chtěl vlajst. No. Takovýhle dvě, tři hysterky před spaním to vždycky dokáže potěšit. Tak jo, mějte se krásně a mějte se krásně. Vláho, kolik jsme utratili těch šípů, ještě jsme něco našli. Já to tady asi všechno vyskrabujem, to nepotřebujeme mít. Hodíme si painkillera do sebe ještě. Žiznička, taky trošku doplníme tímhle. Tak, a já tady jdu razit tunel Blanka 2.